2013 se vydala společnost Walt do Chorvatska. Zdraví vás, vaši Ticha. Po velkém úspěchu loňského filmu z Černé hory jsme tentokrát v Perle Jadranu, v Dubrovníku, v historickém městě v památce UNESCO. Odtud vás také zdraví Milan Horovec za společnost Walt. Pourtant, tu dois savoir.
cestou na Pelješe z vás z vod Jaderského moře zdraví za společnost Dual Milan Oravec. Diváky společnosti Val, zdraví vaši Kýcha, lovu zdar. Za společnost Val se s vámi z Makarské riviéry z Chorvatska loučí vaši Kýcha a Milan Oravec. Těšíme se s vámi opět na našich dalších cestách s kamerou společnosti Val. Mějte se moc krásně.